Čahoj, já vás zdravím u mého prvního videa ze hry. Tak jinak. Čahoj, já vás zdravím u prvního videa ze hry Minecraft z módu Survival. Tentokrát to bude teda normální. Zkusíme si postavit pár budov, pár věcí, farmy, mobky a tak podobně. I hrobky klidně. Samozřejmě všechno záleží na vás, protože to, co vy napíšete do komentů, to já postavím. Tahle série Minecraft Survival bude opravdu jen a jen na vás. Začnu samozřejmě základy, že posekám pár stromů, postavím si dům, ale jinak je opravdu všechno na vás. Já mám stále nějakou rozbitější myš, takže já se pokusím ji opravit a do té doby teda budu hrát s touhle. Rozbitá je v tom, že když jezdím kolečkem, tak mi skáče nahoru i dolů, jak se mu zachce. Já se omlouvám. Asi si mezi tím přinesu pití. Tak. Dneska bylo zveřejněné první let's play byl zveřejněný ze hry GTA San Andreas, takže já doufám, že se vám aspoň trošku líbil. Samozřejmě dneska nebo zítra, pokusím se dneska ještě nahrát další díl s pár misema. Dnes nahraji snad teda, pokud s provozním Skyblock, tak nahraji Skyblock a možná, ale nejsem si jistý, jestli ještě jeden díl ze Survivalu. Každopádně dneska nebudu moc natáčet moc dlouho, protože jdu zítra do práce, takže tak no. A já si... Jo, tady vám můžu předvíst, teď jedu dolů, prosím vás, jo. Jezdí se jak chce, někdy to nejezdí vůbec, takže to budu muset nějak spravit. Každopádně teď nějak jako není na to úplně nejvhodnější chvíle. A teď jsem to jsem to trošku pokazil, nevadí. Dám pár stromů dalších. Máme kakao i. Výborně, takže si můžeme udělat sušenku. Ale nejdřív budu rád, když udělám úplně jinou věc. A to nástroje. Takže tak a tady teda budeme stavět podle vašich představ, to znamená, že pokud řeknete, že podlaha v domě bude modrá, tak bude buď modrá, anebo světle modrá. Pokud řeknete konkrétní, bude konkrétní. Záleží to všechno jen a jen na vás, takže já myslím, že aspoň trošku budu s váma komunikovat, když tady vlastně mluvím sám se sebou. Je to takový, ne nepříjemné, to ne, ale je to takový jiný. Není to úplně nejjednodušší, jak si možná někdo z vás myslí, protože mluvit sám se sebou není taková sranda, když vlastně mluvíte k lidem, ale mluvíte sám se sebou, je to takový zmatený je to. Bych si ještě měl dělat meč asi. Teda už nedošáhnu. Tak, ještě meč si udělám. A
samozřejmě mezi sériema, který budu mít teda napevno, tak budu hrát i mapy, které buď najdu na internetu, nebo mi třeba napište do komentů, jakou, samozřejmě s odkazem, nebo stačí jméno, já si ji zkusím najít, zahraju ji, zkusím ji teda zahrát a snad to půjde dobře. Zase nechal. To je mým zvykem, když hraju survivala, tak je mým zvykem nechat si tam někde stůl. Je pak stejně nakonec nevím samozřejmě kde je, se ztratím, to je samozřejmý. Ale vždycky ho tam nechám. Nevím proč, já si trošku zkusím udělat jinou grafiku, jestli to bude, hele. To se mi zdá, že je to trošku lepší. Ha? Mňau. Mňau. Haf. Haf. Ať? Já nemám nic proti to, ona mě nedá maso. Tak tady jsem nepořídil. Potřebuji okamžitě rychle velmi akutně maso, protože pokud nebudu mít maso, tak je to špatný. Stačí najít bažiny. Tam by mohly být houby. To mohl být hřib teda, konkrétně. Ale asi zatím nic. Nebo nějaký zvíře, což by bylo úplně nejhorší. Hele. Tohle je hezký, udělal jsem z tady takový hezký kolečko. Ale stále nemám žádné jídlo. A? Tamhle tráva. Výborně. Tady bych mohlo být trochu víc než jen jedna, i když teda tráva v džungli, no OK. Tamhle je kráva, no výborně. To je docela dobrý. Když nic jiného, tak aspoň něco. Další kráva. Tak. Ještě tamhle, někde tady. Jestli si spavnu. Už ji ubiju, výborně. Tak. Výborně, takže jsme se najedli, takže nám to zatím vychází úplně krásně. Každopádně, samozřejmě to chce ještě něco a to něco je ovce, aby jsme si mohli udělat postel, což by v první den bylo úplně nejluxusnější, protože bychom se mohli vyspat v krásně relativně, když bych to tak řekl. Tak tady máme uhlí, pár expíků. Asi, no, ještě ho je docela dost. Ještě zatím? Ne, to už bude asi. To už je všechno. Dobrý, nevadí, teď to chce teda. Tak, zdá se mi, nebo je to můj zaledovaný, já jsem mám zaledy, ale bohužel můj počítač to nějak nezvládá. Budu muset trošku, budu muset trošku upgradeovat asi, protože tohle by to opravdu dál nešlo. Tohle ještě ne, tohle asi můžu. Vždycky slyším, ona vždycky zarazila tohle. Výborně, tak právě mi došlo. Ježíš, zrovna prase. Ach jo. Já si příště udělám ještě teda. Neutíkej. Máma tě volá. Stůj, já tě můžu sníst. Kde? Bože.
prochno. Výborně. Takže získali jsme prase. Teď jsem někde tam asi nahoře jsem nechal někde stůl. Takže se ještě vrátíme pro stůl. Nejdřív tady sníme prase. Tu. A už se smívá. Se si zabijou chudáci. To je další prase. Ale já si myslím, že ten stůl tam můžu nechat. Já si myslím, že úplně klidně ho tam nechám. Takže asi trošku důležitější je jídlo než stůl, který se dá bez problémů postavit. Znovu, takže... Aha, už je tma. Už. Škoda, že v Minecraftu není spánek. Únava jakože. To je docela škoda, to když už se teda spí, tak by to bylo docela zajímavý. Ne, že to jenom ukládá pozici. Tam vidím pavouka, takže poušť, výborně. Co je to? Další tráva. Ježiš. No ale fakt vtipně, já hledám krávu v pralese a hledám ji v listí, jako no. Tak. Teď to chce meč, ale on mě nevydrží třeba u toho pavouka. Ještě já se vždycky bojím. Se v životě bojím reálných pavouků, což ne tohle viď. Tamhle slyším, jestli slyším dobře zombíka. Aha. Tak tohle ještě už než jsem čekal. No. Nebo mě. Tady je sekírkou. Ha. Hele, ale dostali jsme helmu, sice už je taková zničená, ale to se spraví. Dostali jsme helmu a já si vytraftím stůl už druhý. A uděláme si oblečení, protože je docela zapotřebí. Aha. A už slyším i kostlivce, což není vůbec dobrý. Takže rychle pryč. Vidím další nějakýho zlýho kostlivce, ano. Ale vidím, no, pojď, fouchni. Tak. Oh. Chtěl se někam schovat, protože... Já nechci pavouka, protože pavouk je moc rychlej, ten by mě dohnal. Takže pavouka takže hurá do džungle, tam je pavouk. Jsem zahlíd, se mi zdálo prase, ale to se mi asi hodně zdálo. Ne? Ne, nezdálo, výborně, hele už jsme i mimo džungli. Tamhle je sice kostlivec, ale to mě zase tak úplně ještě daleko. Tamhle je Enderman, pokud teda, no, tamhle je Enderman, ten už by mě docela vadil. A tamhle... Já nechci moc, aha, už si mě všimnul, takže už, já mám u sebe docela hodně věcí, takže to bych nechtěl přijít.
Mě zajímáš. Další kostlec pavouk. Hele. Ježišmarja. No je po mně, dámy a pánové. To už asi s jinými ladami nedám. Au. Mě to docela chtělo světlo, co? Sice mám krytí, ale docela malý, takže... Já se teda sebou vemu. Tak. Takže s tím si hodíme sem. A tam si... Nevím, jestli mě slyšet, takže já jenom vytrftím. Tak. A slovím to, protože... No, takže. Teď by mě mohlo být trošku víc slyšet, já se podívám, jak dlouho nahráváme. Nahráváme 17 minut, to znamená, že do těch 20 minut bychom to mohli nechat, takže víme, kde jsme skončili. Já tadyhle udělám. Tak. Tam jdeš. Dobrý. A v příštím díle teda nějak se zabydlíme, zkusíme teda najít ovečky, protože ty určitě nenajdu v džungli. A jestli tak sakra velkou náhodou, když je fakt, že v džungli taky krávy nejsou a jsou. A zkusíme najít ovečky, uděláme si snůžky a ostříháme je asi, nebudeme je zabíjet, když no, uvidíme. To se ještě to teď nějak není úplně nejdůležitější. V tuhle chvíli je důležité, aby jsme měli rozsvíceno. Tak. A, výborně. Takže já bych tenhle díl teda pomalu ukončil. Příštím díle se teda pustíme do stavby nějakého toho domu a hlavně musíme najít ovečky. Takže bude hledání oveček. Kdybyste náhodou věděli, kde přesně, tak mi napište. Já se z té džungle nějak dostanu. Já si myslím, že budu asi na trávě, většinou bývají na trávě teda. Takže budu v příštím díle nalézt ovečky. A po nalezení oveček bych teda si udělal postel a mohl bych začít dělat nějaký ten domek menší, abych teda mohl v něčem bydlet a mít nějaký ten domov. Takže já se s vámi rozloučím. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, samozřejmě odběr, klidně ne s dislikem, běžte pryč, ven. A samozřejmě můžete i dislike. Pokud se vám video nelíbilo, tak bych 100% poprosil o kritiku, i takový lidé se mohou najít. A já si myslím, že 100% se dá všechno ještě změnit, dokud jsem na začátku.
Takže já vám děkuju za zhlídnutí a příště čus.